Co jsme naverbovali? Velkého spisovatele. Krásné. Náš velký spisovatel je kdo? Geoffrey Chaucer. No, tak Chaucer. Co nám? Povídky kenterburské. Krásné. A co nám napíšeš příště? To si musíme na to počkat. Tak. Tebe dáme sem. Tebe dáme sem. Tebe stáhneme. Dáme sem. Tebe musíme pomaličku asi posouvat. A já bych si rád koupil i tohle políčko teda mimochodem. Ale na to nemáme peníze a musíme šetřit případně. Tenhle sem parchant mě tady začíná štvát. Heleme se, mu to nestačilo. Jak jsou proti tomu ty vozy? Vozy nic moc. Ale jo, jako... To je dvě kola, to nechci. Jo, počkej, on tady má trade route. Ne, to je kanadská trade route, aha. Ok, nic. Jsem si říkal, proč mi to nabízí. Já jsem to tam neviděl, že se dá střílet. To tam nebylo vidět. Prkínka. Co je tady? Crusada. Trollus a Crusada. Krásné, máme to naplněné víceméně. Musíme trošku pohnout s tím, aby se nám tady nějak nezašprajcovali. Tam zůstáň. Nevím, jestli máme úplně jednotky na dobití toho Mohenjo-daro, ale měli bychom. Je to válka, ze které musíme něco vytěžit, protože... Co? Zajímavé. Nazdar Hesajdo. Čau. Jo, dobrý, jde to. Teď jsem to úplně nepochopil. Dal jsem mu já právě 20 nitru? Vypadá to, že ano. Kde já prosím pěkně beru nitr? Ha? Dá se to... Odkud? Já beru nitr. To je dobrý. Ha. Já od někud beru nitr. Ale nemám tušení odkud. A právě jsem Turkovi dal 20 nitrů. V domnění, že já dostanu nitr. Ha. Dobrá. Když jsi to hrál, tak si to měl stejně asi nějaká chyba. A nebo je tady něco jiného, co dává nitr, ale nevím co. A nebo je to bug, ale to je jiný. Cool. Počkej. Ne, my potřebujeme tohlensto. Tohlensto potřebujeme muzea, potřebujeme... Pšíš. To bylo těsný. Potřebujeme muzea.
Tak a my potřebujeme dále postavit nějaký ten wonder, ale tady, hele, tohle co bylo docela šikovný. Tady nám to ukazuje, že tady by bylo třeba dobrý postavit industrial zone, jo. A když si vezmeme, ne, že by bylo dobrý, že tam je vlastně. Aha, ok, tak už jsem myslel, že to dává lepší. Jsem to nikdy nepoužil, tuhle tu mapu. Holisite. Jo, Holisite tady nepostavíme asi vůbec. Přístav můžeme postavit tady za 2 zlaťáky, to je fajn. Za 3 zlaťáky ještě líp. Commercial hub tady taky asi nikdy nepostavíme. Uvažuji o... Univerzita by byla fajn, uvažuji o tom wonderu, ale... Culture to all rainforest styles for this city plus 1. Plus 2. A plus 1 production to all rainforest styles for this city must be built on rainforest styles. Jo, škoda, že jsme všechny rainforest styly vykáceli, smůla, takže už nic. Tohle je ideální wonder pro malořany, protože ty neradí kácej a to se jim úplně perfektně hodí normálně. Já myslím, že ale my potřebujeme trošku pokračovat v našich tady vojenských jednotkách. Koní máme jenom 14, ok. Skirmisher. Recon, to nechci. Tady stavím vůz, tady by to chtěl asi ještě jeden katapult, si myslím. Tak, tady tebe takhle, tady by tebe takhle. Tady tebe takhle. A tebe bychom mohli dostat až sem třeba. Tady na nás útočí. Tam na nás útočí město, takže to nebude ideální. Kde je Kábul? Vilnius je kulturní město, že jo? Mhm. To by bylo záhodno si to zachovat. Tak jo. Aj! Hoho! Jasně, jste vítáni. I vaše delegace. Střední záplavy, ale on tam postavil při hradu. Chytrý Aztek. Okay. Cool. Pal. Bychom museli, můžeme upgradeovat. Vyžaduje 0 koní, ale vyžaduje to, máme dobu temna, ne? Nebo nemáme? Nebo normál? Ne, normál, okej. Objevit nový kontinent, nebo na, přírodní div světa. Obchodní cesta. Tady nic ne to. Tady asi nic jako z toho neto. Nekápne, hele. Ta řeka je tam trošku na prd. Má tady encampment? Nope. Ideální.
12 kol se mi nechce čekat tady teda. On tam sám nedostane. Tak pojď sem. Co to tady na mě zkouší ten Aztek? Special session? Special session. Emergencies. Review the outcome of the last session. Emergency. Co? One vote was submitted. You may not vote on this discussion. You are not party to the... Oni mě nepozvali. Montezuma hlasoval 4x proti. Sulejman taky. A jediný Kanaďan... What the f... Robert. OK. Mhm. Výborně, no tak se snažili, ale nějak jim to nevyšlo. Zabijeme ho? Asi jo. Výborně. Sbíráme si hezky zkušenosti tady. Vy mi tady čekejte, vás asi pak upgradeujeme, jakmile prkínka. Tady je nitr. Jídlo tam ale není. Co zde můžeme postavit? Tradera, úžasný, Kolosus, Kolosus ale by nebyl špatný. Ve výsledku za 28 kol, ale Lighthouse by byl lepší teďka asi. To housing je tady tragický. Jejich Eagle Warrioři nejsou. What? Ne, můj scout. Aha, rip scout. Rip scout. Povýšíme jednotku, strong wind anti-cavalry, strong wind attacking ranged and siege units. Jsem zvědavý, on se asi přizpůsobí ten počítač, takže radši takhle. A určitě by to chtělo zdi, ale my tady máme zdi už jako obyčejný, takže to je v pohodě. A teď by to chtělo granary, tak, můžeme někoho, nemůžeme, co je tohle to za loď, ta Triméra nebo, Rachendra Chola, jo, to je admirál, tak to je, můžeme se přiživit na, nemůžeme, tady se můžeme přiživit na zkušenostech, výborně, takže tady se přiživíme na zkušenostech. A tady tohle zabijeme normálně. Jop. Máme jeden katapult, já potřebuji dva na útok. Ideálně. Rip scout. Nevím, jestli to obtížností, že dělá taky kraviny ten počítač, pravděpodobně. Potřeboval toho settlera už. Potřebuji settlera. Jak bankrot? Aj, prosím tě, jsme v klidu. Tec, jsme v klidu. Ty jsme ve válce, co? Kritizujou, že zbankrotuju, když jsem ve válce. Jaké to překvapení. Válka je drahá. A mi tam vadí tenhle kopínk. Když máme 18 zlaťáků. Přemýšlím, jestli tradera by to chtělo asi. Máme 3 obchodní cesty už.
Tady by to chtěl buildra teda rozhodně. Job, tady by to chtěl teda velmi buildra. To je Parchant. Jsem si ani nevšiml, že tady má město. Jak to, že já nemůžu? Tudy mám můžu jen jiný. Okej. Zrada. Rytíři proti... Proti vozům to není úplně ideální. Cool. Jasně, pohni se s někým, ani nechceš se pohnout, že? S kým jsem se pohl? S katapultem samozřejmě, že? Proti těmhle to bude docela, ale problém. Proti těm to bude docela velký problém. Bych potřeboval střelecké jednotky. A mám jenom dvě střelecké jednotky. Tři střelecké jednotky. Ok, tak to uděláme jinak. Ty pojď sem. Ty pojď sem. Tady budeš hlídat. Co kdybychom tohle upgradeovali na tu novou jednotku? Uvidíme, jestli si s nima poradí líp. Jo, líp. Stojí to naše peníze všechny. Ale poradí. Výborně. Tisk. Noise. Jep. Kousíček. Ona to byla ještě vylevlovaná jednotka. Škatulata. Střelce pošleme na tuhle stranu. Výborně. To znamená, příští kolo započneme náš útok asi. Lehce jsme teda tady zranění, ale to zvládneme. Já věřím, že to zvládneme. Za 16 kol střelce není úplně ideální. Housing je úplně příšerný. Vypostavit teda knihovnu, když už nic. Když už nic, tak knihovnu. Nedostaneš canterburské povídky. Kdo má povýšení? Ty máš povýšení, no tak to je krásný. Tak jsme na tom... Stále nejsme schopni přilákat zahraniční turisty. Přitom máme nejvíc kultury ze všech úplně. Dobrá, vyjeďme s našimi katapulty. Snad to nebudou jednotky 190. Dvě kola. Snad to nejsou jednotky zastaralé vůči ostatním.
OK. Panáček si stále myslí, že... Kam to pošleme? Takhle a takhle. No, on už nebude mít žádný jednotky, si myslím hlavně, ale... Čekaj, s tebou. S tebou se nemůžu pohnout, což je na prd strašně. S tebou se můžu pohnout, ale... Vás bych mohl ale poslat sem a vylodili byste se tady. Vy zatím čekejte. Vy zatím čekejte. To je krásný. To není moc tak krásný. Tohle je moc pěkný. A vy si smocnete na nich. Vy se tady vylečte a to je všechno tohle kolo. Tam chrlí furt neustále ty jednotky, to je neskutečný. Máme demokracii, nemáme samozřejmě demokracii, nevadí, máme teokracii. Teokracie je fajn, ale to se mi teďka úplně nehodí. Přemýšlím si nedat... Kde? Dva from improvements. OK. Mě nevoznačí, mě to nepřehodí na tu... Z jakých ale improvements to beru, kde to beru, to už mi neřekne. Mě by to fakt zajímalo. Settlera máme. Teď je problém jako dopravit tam, kam potřebujeme. Muzeum. Jak jsme na tom s lidma? Writer v pohodě. Artist bude. Okay. Artist a musician. Dobrá, takže postavíme art muzeum asi. Pičky, cože? Vyplňte to! Všechno to vyplňte! Tak. To by jsem chtěl upgradenout, co? Můžeme? Můžeme. Bude nás to stát, teda penízky. Počkej, tady se to staví, tak... Dvojitý útok. Ty se braň. Vy se přesuňte. Zrovna taková jako akční hudba, jo? Nenápadně. Z Europa Universalis soundtracku. A co tím mít tady? Ne. Co vy? Máte šanci jako proti ním nějakou? Ale docela máte i. To je hezké. No problém je, že já když na něj zautočím tímhle, tak ho zabiju. Já ho chci spíš jenom jakože... Nic, tak na ně zautočíme tímhle. Cool. Dokončí to. Jedno kolo. Tady to bude bolet. Hahaha.
To město chci. Ty katapulty nevypadají dobře vůbec. Ty katapulty nevypadají vůbec dobře. Vůbec, ale... To nebude dobrý. Zkusíme objevit, jestli se tady náhodou něco nenachází někde. Dvě kola. Třeba bude blbej a zaútočí... Zaútočíme. Naše nejsilnější jednotka tohle, mimochodem. To je naše nejsilnější jednotka a to nebude úplně asi dobrý. Ale zaútočíme. Tak, ty můj setlere. S tebou já chci udělat tady... kolonizaci, což bude opravdu tady zajímavý. Protože musíme, dokud můžeme. Problém je, že jsou tam barbaři. To je velký problém a já nemám ho jak ho vyřešit teďka. Ups. Katapult? Asi ano. Muzeum. Katapult. Katapult. Ale prosím tebe, co tam ňafeš? Co se rozčiluješ? Obchodníka? Katapult. Katapult. Přemýšlíme. Ten by byl dobrý. Ten by byl teďka sakra dobrý. A můžeme kdykoliv upgradeovat někoho. My máme těch koníků docela dost, takže to je v pohodě. To když tak upgradeujeme, když budeme peníze, ale ten peníze nemáme, takže... jo, dáme další katapult. Jo, katapult to nepřežil. Moji lidi, že jsou nehodní a líní, že nemůžeme nic vyprodukovat? OK. Já ti ukážu, že nemůžu nic vyprodukovat, ty parchante. Jestli si nevšim, tak tady válčím. Tak, to bychom mohli zvládnout teďka. Výborně, tím bychom... To nám sebere půlku. Ten novej, ono vyměnil parchant. Se mi úplně nechce ani zase útočit tady. Tady se mi taky nechce úplně útočit. Oni teďka se nemůžou bránit, takže to je výhoda. Protože jsme jim zničili ty zdi. Ale... Ale furt tady má lučišníky, což je velký mínus. Hold, nedá se nic dělat, musíme riskovat. Musíme riskovat a musíme zaútočit. Nechci ti prodat knížku. Kábul vyhlásil válku Maďarsku, zajímavé.
Jo, pět kol, jo. Myslím, že na čas se s tebou, s váma se stáhnout, pánové. S váma tady zaútočit. Když se přesunu, tak nebudu moc útočit. To je blbé. Okay. To ne, to, ne, to ne, nedopadne dobře tohle z toho. Veteránskou jednotku jsme zabili, takže to je v pořádku takhle. Pojďme dál útočit na to město. Co nejrychleji to musíme zničit. Tak, přijdeme sice o katapult, ale to se nedá nic dělat. Přijdeme ještě o nějaký další jednotky. Nechci mír, chci tvoje město. Nepřišli jsme o katapult, OK. Já jsem ho měl vyléčit asi, ale... In order to keep it,